A vítám se další Robloxu s Vendou. Juuu, se nemůžu mávat, až teď můžu mávat, čau. Dneska tady máme story, kdy máme vlastně story medvídka Poo. Kdybych měla plnej nos, tak se nedivte, jsem nachcípana. Dneska tady máme po další době story a zároveň jsem trošku zvědavá, jestli nás tam bude nahánět, protože podle hudby mi to trošku připadá, že to bude trošku hororový. Rovnou se na to vrhnem, protože tady je 5 hráčů a chci být prostě u lidí, kde nejvíc lidí, chápáme se. Nebo samozřejmě. To zní divně, u lidí, kde je nejvíc lidí. No to je prostě ve story, kde je hodně lidí, aby nás co nejvíc. Oh, půl story, ježiště, tak hustý. Vážně, teleport, failet. Ok. Máme tady pokus číslo 2. Takže doufám, že to bude poslední, druhý a poslední, jo, aby jsme tak jako řekli přesně. A doufaj, že nás to teďka jakoby připojí, no. Myslím si, že za chvíli se to doslechneme, WTF, dozvíme. Vypadá to nadějně. Ano, prosím. Teďka teda je to divný, že to mám úplně vlevo v rohu. Já taky jsem si teďko říkal, ale dobrý, portlo nás to. A díky bohu, díky bohu, díky bohu. Máme tady dokonce v inventáři i věc, kterou asi budeme se muset chránit, než ne, ten teleport je trošku, jak to říct, dlouhej. Já musím říct, že to mám docela dost nahlas. Je to nahlas, budeš asi muset víc mluvit, já ti ještě jak dám. Když to tě dám víc nahlas. Jinak máme baseballku a máme tady tuckit tom, cože? Nevím, nechápu, co to je za jméno, Takit Tom. Nevím, ale aspoň originální, už to není takový ty klasický, co většinou Robloxu máte, takže je to originální a celkem dobrý outfit. Líbí se ti, jo? Celkem takový plážový chlapec. Jo, beach boy. Beach boy, ano. Přesně jinak, tak. Jak jsme mrňavý zase, ježišmarja. Pojď se pak, já ti dám facku, dej baseballkou. Tak ne. Ok, díky. Díky za facku baseballkou. To mi, lidi, to vám musím říct. Dneska si dávám ráno vanu, ne, prostě, a já zjistím, že mám na koleni takovýhle jeli to prostě modřinu jako sviň, prostě velkou, a nevím od čeho. A ne, Venda mě nemlátí, jo. Jak to radši zmínila, ne? Jo, radši, aby jsme to uvedli jako na správnou míru. My jsme se teda ubytovali, nebo tohle je jako nějaký resort, nebo... Neříkej. Vypadá to na to, asi nejsme nějaký hotel, ale teda nechci říkat, kdyby takovýhle hotel opravdu stál, tak teda kolik milionů to muselo stát, aby se to postavilo? To za prvý a myslím si, že na recepční by tady asi nebyla. Že bych tady byla aspoň tak 3 určitě. Že počkej, oni prý mají jenom omezený počet míst a někoho musíme vyhodit. Maki, dáme oba dva QT bug, jo? Dobře. Ať to nejsme my, prostě ať má dva vouty, jo? No tak uvidíme, zda se nás tam Dobrý! Tak to je celkem hrůzný. Vy si chcete něco zahrát a vlastně když vás zvolej, že prostě jako vysmahni, tak jako máte jako po párkách, jo, když se takhle zma. To je špatný story. To máte přežít a ne, že hned na začátku umřete a vlastně jako ještě k tomu díky svým spoluhráčům. Diskriminace. Počkej, tohle je náš pokoj, jo. Tak teďka si začínám říkat, že nebude mít 5 hvězdiček ten hotel. A vidíš toho medvěda na tom? Vidím toho medvěda, ne, že ne, ten bordel mi trošku připomíná. Teďka jsme k Vendovi točili v podstatě taky hotel, kdy jsme tam uklízeli a tak. Pracovali v něm. A ten medvěd vlastně je takový děsivej. A celkem mi to tam creepy připomínalo a my jsme se vyšpahli teda i na 5 hvězdiček, kdy jsme fakt jako měli eňňu uklizanou. Vážně toho medvěda hodil tady do tohohle koše, jakože prostě aby šel pryč, nebo jak to mám jako chápat? No proto on se ten, určitě to je jako prostě film, jo, Annabelle. Vyhodíš ji, ona se vrátí. Jako jo, no. Řekla bych, že on teďka bude naštvaný a vrátí se, víš, jakože Maki, prostě my jsme ho vyhodili. Musíme hledat ručníky. Jo, jsem na záchodě. Ježiš, já jsem na záchodě. Proč jsi na záchodě? Maki, už zase kadíš. Hrozný. Ježiši, Maria. Ne, prostě zničení, jsem si tam sedla. Ne, že ne. Ten záchod je fakt veliký a věřím tomu, kdybych byla takhle malá, tak tam do něj zahučím. No, nedivil bych se. My jsme se šli koupat, který si vybereš? Žlutý? Já nevím, možná to vidím asi na ten modrej. Já žlutý. Já, Maki, já nikam ani nejdu, já jsem se už buknul v tom na začátku. Já taky. Já to musím projít, jo, já pro info, taky. Jo? Co to je tohleto? Dobrý, jsem ve vodě. Já to taky musela dojít. Počkej, proč je nás tady najednou jenom 5 a dole jsme jenom 3? Nevím, možná jsme nakonec odhlasovali víc lidí, aby odešlo, nebo nevím.
Ne, jenom jeden umřel. Já vím, ale třeba odešlo víc. Tak jo, byli naštvaný. Byli naštvaný a já málem teďka ohluchla. Pardon. Ježiš, počkej, my budeme mít nějaký závody, nebo jak to mám chápat? Nevím, já jsem to teďka přiznám, zanečetla jsem to, než bych někdy něco četla. Tam bylo něco, že nějaký jako friendly competition a že... Počkej, ten kdo prohraje, jde domů. Co? Zatím to je vlastně story, ne o nějaký medvědovi nebo něco, ale o tom, že jdeme na výlet. Musíme stihnout. Honem. Jdeme na výlet a prostě kdo to nezvládne, tak prostě jede domů, jako chápeme se, jako vyřazovačka. Jako jo, no. Dobrý, já jsem nahoře. Taky. Pojď. Dobrý. Tady máme tobogán, který jako vede jako do lávy, nebo ta láva se tam jako objevila jak? Nevím, ale ta holka skočila teďko do lávy a je mrtvá. Takže už jsme zase jenom tři. Ne, čtyři, ale kde je ten čtvrtý, prosím tě? No, to nevím. No to je, co se tady sakra děje? Já nevím, je to strašně zatím zajímavý. Pak tam máme uklizeno. Medvěd tam je. A Méďa sedí před televizí, která šumí. Počkej, vidíš to, jak se to pohybuje blíž a blíž. No jasný, jasný, teďka se otočí a bude mít krvavý oči a krev na rukou a tak. Dobře, tak. Začínám bát, co tam teďko bude, počkej, já se dopadu na to medvěda. Ježíš, tak ten je fakt creepy, jak tady prostě sedí. Ne, že ne, upřímně, nevím, kdo máte z vás rádi medvědy, jo, jako obecně. Já je třeba nesnáším. Ne, že jako bych se jich bála nebo tak, ale nemám ráda medvědy. Jednoduše, já potřebuji se vysprkat, ale to nechám až po videjku radši. Nemám ráda medvědy, prostě obecně radši. Počkej, něco jiného. Maky, vidíš no. Teďko, co to je? Nejednou nikdo z ničeho nikdo smiley. Říká tomu Tomovi, aby to vypl. No, vidíš. Máme tam vypnout smiley? Televizi. No vidím ho, no, počkej. Vypli jsme to? Já nevím. Co sakra děje do hajzu, já chci domů. Nebo co když ten medvěd má v sobě ukrytou zbraň? Nebo nůž, nebo něco, a teďka ji tam vytasí ten taky Tom a začne nás kuchat. Ježiši. By bylo taky dobrý. Nic si neschovávejte do hraček. To by bylo fakt divný. Hlavně na jídlo, protože se tam pak zapomenete a už to pak nevní moc dobrý. Teďka mám takový menší táboráček. Ne, že ne, že jo, moštíček bych si jako opekla, nebo chlebíček, ježiši. Ten Tom říká, že prý je nějaký jako, že se trošku bojí, no. Trochu se nedivím, bojí, ale... no to se nedivím, tyjo. V podstatě teďko medvěd za ním a podřízne ho. Oh, jako až tak, ježišimaria, někdo ho asi vyhodil z okna. Kdo ho hodil, no? Televize. Ježiši, já on ho chce upálit. Ježišim, další medvěd. Maky. Dobré, recepční. Máme asi utíkat. Maky, utík! Já nemám vlasy, on mě oškubal. On mě oškubal. Jak jako? Prostě máš zdrhat do kolečka, tak zdrhej do kolečka, jo? Super. A proč jsem přišla, musela kvůli tomu přijít o vlasy? Já nevím, je to divný. Je to mega divný. Maky, běhej do kolečka, za mnou nechodí. Běhám, neboj, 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 utíkám. Ty běháš taky do kolečka, co? Ne, já stojím na místě. Jak, kde seš? No, v rohu. Aha. A už to není, už dobrý. Už to není, dobrý. Ty jsi nebyl ani vidět se... totiž. Já jsem byl právě v rohu, no, takže pohoda. Máme se teďko vrátit do našeho pokoje, aby jsme byli bezpečí. Maky, ty jsi splešatila. Já jsem splešatila. No, co teď budeme dělat? No, to nevím. Ten medvěd je tady zase. A má červený oči. Myslím si, že se nám bude chtít pomstit. Pojď, Maky, mám jít do koupelny. Koupelna, já rychle, neléž, pojď do koupelny. A proč jdem do koupelny, to se jdem jako koupat, nebo? Jsem, aby se podle mě zdrhli tady odsuť. Nevím, teď nic mě napadá. Velká, tak, o, ne, tma, už. Ten Tom teďka umře. Já jsem se všim, že jo. No bych řekla, že jo, právě, jakože... Ne, že ne, ten sprchač teda úplně brutálně obří. A medvěd teda ten týpek s medvědí hlavou. To je fakt divný. Potichu. No jde ho zakuchnout. Je už, jak se tváří ten Tom, ne? Jo, no. Ježišma, to je fakt děsivej. Fakt je to jako děsivej obličej, ne, že ne? No fakt to je, ale on fakt bude stříkat krev úplně všude, prostě úplně, chápeme se, to bude úplně vozený celý to sklo. Hele, fakt že jo? Skoro. On tam bude jenom teďka ležet. Ale my to chceme vidět. Ne, podle mě. No já si bych chcem vidět vraždu.
Ne, vidět vraždu přesně. Medvědem, který vlastně zabíjí nožem. Vidět vraždu medvědem. Můžeme jít ven teda? Tak jako já co je? Já nevím, jako... Jo, chtěla tak konečně. Už? Ne, ještě chvíli, musíš počkat. A je. Ježiši Maria. Co to je? Tady je med? Med. Ježiši. A proč je tady křížek? Aby se nestalo náhodou, že třeba když tady na tom stojíš, tak potom o tebe něco spadne. Tak většinou to bývá v takových těch animákách. To je pravda. A co tady má na té na fotce? Uhni tou rukou. Jo, ježiš, sorry. Ježiš, mám počkej. Tady... Ježiš. Už je tady zase. Tohle je fakt jako... Je divný. Nebo ten medvěd je posedlej a vlastně nutí toho... toho kluka nebo tu postavu, aby za něj zabíjel. Něco jako The Boy film. A možná. Že mu jako našeptává, že dáme to, dáme to. Dobře, tak ne. Tady no, mám jako trosečníka nebo co? Možná. Ne, to je podle mě ten Tom, o co že jo? Vždyť je taky plešatej. Že tím no, plešatej nebyl, ne? Jako ty, že jo? Už taky splešatěl. Strachy. Strachy. Já bych se ani nedivil. A je originál? Chris, to je nějakej. Ne, to je jeho ten původní majitel. A že se mu prý prostě něco stalo a teďko je prostě posedlej nějak. Prokletej. A jenom jak ho zastavit zničit? Právě od tohoto, tak ho musíme zničit. No, toho medvídka. Medvídka půl budeme muset zničit. Než ne, moc jsem jako nikdy nekoukala na medvídka půl. Já nevím. No, já nevím, já ho jako malý moc rád neměl, no. Já nevím. Jako, asi jako nějak mě to taky neoslovilo asi v těch dětských letech, takže jsem na to taky moc nekoukala. Ani nevím, jak tam jiní jsou, jako vím, kdo tam je jako obličově, jako jak vypadají, ale nevím, jak se jmenujou. Ani nevím, jaký tam je příběh vlastně. Já taky už postavím. Upíct a jdeme. Ježiš, ne, žena, je tady fakt hodně tma. A ale dobrý, dostali jsme se do skladu medu. To není možná moc dobrý. No. Protože to je, no, prostě místnost plná jenom medu, nic víc, nic míň. Jako, nevím proč toho tady je tolik, ale dobře. Nás tady zamkne. Ne. No, když to tam vidíš, že jo? Už tam je zase. No právě. Kurňa. Jak jenom to sklo spadlo, ne? Ten ksicht tam, no. Je. Klasické obíčko. Tentokrát ale to obíčko je dělané, že to je prostě rozhavený med. No, to je celkem zajímavý. Jo, počkej, ten Chris, jak to drží, čuč? Ty dveře. Jo, že nás nechce pustit, může mít. Jdeme... přes tohle? Okej. Okay. Ne! Maki? Já jdu. Já to zvládnu. Tak... Ješ, já jsem umřel. Já jsem umřel! Že by mě to překvapovalo? Ale jsem tu. Čau. A vlasy mám. Nespadly mi vlasy z medu, je to dobrý. To je dobrý, to si myslím, že tyjo, zalepený by si měl teda pořádně, že si myslím, že by ti museli dát do hola. No právě. Ježíš má, ne, teď bude ten boss battle s tím medvědem. Boss battle, ano. Tohle bude hodně špatný. Tak, pojď medvěde. Ne, že to je, ne, že ne, ale ten medvěd trošku vypadá, jak kdyby byl zhulený, jak má akle natočenou jakoby hlavu nahoře. Právě, jdem na něj, hele, pojď. A jak zombík. Bude dělat nějaký... Tak ne. Yeah. Dobře. Na nás hází med v koulí nahoru variantě. Nahoru musíš. Jo, to je med. Jo. Proto tam měl toho medu tolik. Asi jo. Asi jo, už tady k čemu můžem. Pojď. Jdeme dostat. Jo, tak to bude trošku asi na... Ne, no, jakž. No, bude to nadlouho. Bude to asi nadlouho. K tomu, když jakoby jsme jenom dva, že jo, kdyby nás asi tady bylo víc, tak je to asi lepší. Ale bohužel jsme jenom dva, dobrý. Jinak pak je všimně si ze spoda, na tom medvědovi tam je něco napsáno. Ze spoda? Přední strany, tam je něco napsáno. Že já nic nevidím. Nevšimla jsem si a zkoumat to radši nebudu, protože bohu co bych fakt tam nešla. Řekla bych, že teďka už máme poslední šanci, že bychom ho mohli dát. Ne, že ne, myslím, že jakoby na 4 kola. Zda tady ještě bude nějaký jakože další posun fightu, snad ne. Teďka by bylo fajn to dodělat, protože
Kurňa. To bylo určitě udělaný na schvál, že takový to, ha, ne, ještě trochu, tak prostě musíte si počkat. Tak si počkáme teďka na náš honey lázeň, jo. A teďka půjdeme po něm. A měli jsme ho mít teda z krku. Zároveň mě zajímá, co se tady stane přesně s malým medvídkem. Zvedku, umři, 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 umři. Teďka kdyby mu odpadla hlava. Kláně, já budu, stále ho budu flákat, pojď. Ještě to spíš jak kdyby jsi ho lechtal, teď už ho mlátíš. Jo, pozor, teď co uděláme? Buď se teda zbavíme toho medvěda, nebo ho dáme policajtům, co chceš? Zbavíme se. Takže to dole. Zajímavé se, myslím si, že policie by s tím asi nic nezmohli. Pokud jste dali tu policii, tak mi napište do komentářů, jaký byl konec, protože myslím si, že se to trošku bude asi lišit. A my se toho radši zbavíme, ať prostě už nedělá vlastně, jak to říct, špatné věci v okolí. Ano, správně, vypadá to, že je mrtvej už. Zavřel oči. Máme good ending. Good ending. Tím pádem třeba ten druhý ending mohl být další buď, anebo samozřejmě bad ending. To asi záleží. Vy mi to zkuste napsat do komentářů, já to tady končím a musím se jít brutálně vysprkat, protože už teďka pomalu nemůžu mluvit. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. My si budeme lepší videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.